Dneska vám ukážu, jak vypadá můj cheat day. Takže přesunuli jsme se do kuchyně. Takže přesunuli jsme se do kuchyně, začneme snídaní, což budou vajíčka, k tomu budou toasty a rýžová kaše. Takže dávám si na snídaní vajíčka a rýžovou kaši, aby jsme měli nějaký bílkoviny a hodně sacharidů. A trochu másla, nějakých 5 až 10 gramů. Už to máslo si jako většinou vůbec nevážím. A i když jako má relativně dost kalorií, tak mám to jenom jednou denně, takže to jako nějak neřeším. Takže jako druhé jídlo k tomu si uděláme toasty. Tam si dáme jenom trochu nějaké šunky, k tomu si dáme cheddar. Dávám si tam většinou 1,5 plátku vždycky na jeden toast. A dám si tam cheddar. A jako třetí jídlo tak si udělám klasickou rýžovou kaši, kterou vlastně udělám s gránkem, kterého tam dávám nějaký třeba 15-20 gramů jenom, to je prostě jenom čistě na chuť a mražené jahody. Vajíčka máme hotový, toasty se nám dělají, takže už jenom tu rýžovou kaši uděláme. A ještě se zapomněl zmínit, že si k tomu dám půl litru mlíka. A takhle teda bude vypadat moje dnešní snídaně. Tak jo, jsme zpátky, teďka budu dělat oběd. Budu mít vlastně steak s fazolkama a bramborama. Takže si teďka dávám vařit vodu a udělám si prvé ty lůsky, to se dělají nejdýl. Dáme si na to jenom trochu oliváče a dáme to na pánvičku. Tak dáme tam tu vodu. Ty fazolky, asi půl kosáčku si tam dám. A na rozpálenou pánvičku teda můžeme dát ten náš steak. Tak jo, mezi tím, co se nám dělá steak a fazolky, tak si vezmu další pánvičku a dám si na ní trochu olivového oleje. Brambory, který mám nachystaný, tak si jenom nakrájím na takový kolečka. Tak jo, steak si otočíme. A chvilku necháme zarestovat a potom k tomu přihodíme máslo, rozmarín a česnek. A mezi tím na téhle pánvičce tak tam dáme všechny ty brambory. A dávám tam klasiku sůl, pepř a nějakou papriku, nějaký koření paprikový. Tak to tím posypu vždycky a pak ještě pikantní papriku tam dávám nějakou. A ke steaku si přihodíme máslo, rozmarín a česnek si jenom vlastně takhle rozbiju a se to z toho uvolní a hodím si to tam prostě jenom takhle. Brambory vlastně jenom zarestuju a vlastně mám hotovo, takže si je můžu dát bokem. Na steak se jenom podívám, jak vypadá. Vypadá krásně s obou stran, takže ho jenom ještě rychle takhle vezmu. Můžu to slomit a hodím na toto máslo vlastně. Teďka ten steak vlastně jenom vezmu,
dám si zase na talíř, přihodím si k němu úplně všechno, co tam mám. A vlastně jenom na tom talíři, jak to mám, tak přesto dám jenom takhle vlastně misku, která tam vlastně udrží to teplo a ten steak vlastně dojde uvnitř, aby nebyl jako tolik krvavý. A ty fazolky jsem nedal vařit. Takže budeme ještě chvilku čekat, než se nám dovaří fazolky. Tak a mám tady nějaký zbytek slaniny v celku, takže si vlastně jenom nakrájím na takové tlustší kousky a následně z toho dělám kostičky, které vlastně přidáme k těm fazolkům. Tu slaninu máme na kostičky, takže si ji můžeme dát na tu pánečku, kde jsme vlastně dělali ten steak. Normálně klasickou vypražíme, že jo, a potom, jak budeme mít ty lůzky uvaření, tak ty lůzky přehodíme k tomu, jenom to zamícháme a vlastně máme kompletně všechno jídlo hotovo. Máme tu poslední jídlo dne, což bude mražená pizza, toasty a normálně jenom samotný hermelín. Tohle je tedy moje poslední jídlo dne. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě zanechte like, odběr, proto aby vám nějaké další video neuniklo a můžete mi do komentáře napsat, co byste mohl natočit příště. Čau.